Vážené studentky, vážení studenti, dovolte mi přivítat vás na vlastně první obsahové lekci z předmětu úvod do geografických informačních systémů, kdy si povíme, co je to geografický informační systém. Abychom se s tématem blíže seznámili, tak si nejdříve povíme, co to GIS je. Definujeme si GIS, potom se podíváme na to z opačného pohledu a řekneme si i, co pod pojmem GIS nechápeme, tedy co GIS není. Podíváme se na vztah geografických informačních systémů a pojmu světa. Řekneme si, jak je možné GIS členit a povíme si i něco málo o historii GIS. Mluvíme-li o geografickém informačním systému, mluvíme v podstatě o informačním systému. V informačním systému základní složkou, základním stavebním kamenem jsou vždycky data uložená v tom informačním systému. Abychom lépe pochopili pojem data, tak se pojďme podívat na tento obrázek, kde vidíme nejprve ukázku tzv. Atributových dat. Jsou to klasické tabulky, jak je můžete znát z Excelu, ze studijní agendy, z celé řady příkladů. Takže tady vidíme tabulku, která eviduje nějaké informace o osobách. Vidíme, že tady evidujeme jméno, příjmení, věk, adresu, telefon. Je pravdou, že až 80% všech popisných atributových dat lze nějakým způsobem přímo nebo nepřímo lokalizovat. Když se potom podíváme na další část obrázku, tak tady vidíme ukázku nějakého kousku mapy nebo plánu. Když se na to podíváme podrobněji, tak můžeme říct, že toto šedivé budou pravděpodobně domy, to mezi tím, co vede, je ulice. Máme tedy prostorová data. V momentě, kdy jsme schopni atributovým datům přiřadit lokalizaci, přiřadit prostorové umístění, mluvíme o geografický. Takže v momentě, kdy určitého člověka jsme schopni lokalizovat třeba pomocí adresy, tak mluvíme o tom, že máme geografická data o tom daném člověku. Tady v tomhle případě jsme použili statickou lokalizaci, třeba na místo trvalého bydliště, ale můžeme se bavit i o tom, že ta lokalizace je dynamická na základě polohy mobilního telefonu, na základě GPS signálu a tak dále. Takže zde vidíme data atributová, data prostorová, dohromady tvoří data geografická. Když se vrátíme zpátky k prezentaci, tak jsme si tedy vysvětlili tyto první tři pojmy. Vidíme, že pojem geografická data se dá zkracovat také jako geodata. Máme tady další pojmy geografický prvek, geoprvek, geoobjekt. Kdybychom si měli vysvětlit rozdíl mezi geodatovou sadou a geoprvkem, tak v podstatě každý konkrétní jedinec lokalizovaný v prostoru je jeden geoprvek. Datová sada je potom ta tabulka, která obsahuje lokalizace a nějaké atributové informace všech lidí. Stejně tak je geoprvkem dům, datová sada je potom sada kolekce všech domů dané oblasti ve městě, v ulici, a pak třeba v okrese a tak dále. Když jsme si definovali data, pojďme se podívat dále, pojďme se podívat na to, co je to informační systém. Nejprve to pojmeme intuitivní definicí, kdy si řekneme, že informační systém je sdružení operací, které nám pomohou převést sebraná data do podoby vhodné pro jejich uskladnění a v určité podobě je použít pro určitá rozhodnutí.
To znamená, že informační systém je určený pro práci s daty. Pro přeměnu dat v informaci. Abychom si ještě definovali rozdíl mezi daty a informací, uveďme si takovýto příklad. Jestliže vám řeknu číslo 420, 606, 578, 411, tak pokud vám neřeknu žádnou další informaci, řeknete je to číslo, tak máte v ruce data. Pokud máte nějaký návod, jak interpretovat toto číslo, třeba v názvu sloupečku, ve kterém to bude uloženo v databázi, máte uvedeno, že se jedná o mobilní telefon, tak už máte informaci, že je to telefonní kontakt na někoho, na koho to byste zjistili, když byste se podívali do jiných sloupců v tom daném řádku tabulky. Takže pokud jsme schopni data nějakým způsobem interpretovat, máme k dispozici informace. Tak to je ta definice intuitivní. Když se podíváme na definici Klaus a Schwill z roku 1991, tak informační systém je soubor hardwareu a softwaru pro získávání, uchovávání, spojování a vyhodnocování informací. A skládá se ze zařízení na zpracování dat, systému báze dat a vyhodnocovacích programů. Všimněte si, že již v definici informačního systému se nepracuje pouze se softwarem, je tam obsažen i hardware, zařízení na zpracování dat, někde ta data se musí zpracovávat, je tam ten software, to je ten systém báze dat a ty vyhodnocovací programy, ty jsou také vlastně součástí softwaru. Uvidíme, že podobný přístup nás čeká u definice geografického informačního systému za chvíli. Vysvětlili jsme si tedy již dvě slova z definice geografického informačního systému a chybí nám podívat se na slovo geografie. Na tomto snímku vidíme definici geografie převzatou z encyklopedie Britanniky. Je to definice geografie v obecném smyslu. Máme tady jak anglickou verzi, tak potom její překlad. Provedeme-li překlad doslovně, tak slovo geo znamená země a slovo graphein znamená psát, to znamená dostáváme zeměpis. Přesto geografie jako věda se od zeměpisu, jak ho znáte ze základní a střední školy, určitým způsobem liší, je to pojatá věda pojatá daleko tedy odborněji než ten základoškolský a středoškolský zeměpis. Podstatou geografie je popis, tady zůstáváme na tom zeměpisu, ale i analýza prostorových vztahů mezi fyzikálními, biologickými a humánními jevy, které se vyskytují na zemském povrchu. A právě to, co dělá geografii, je schopnost tyto vztahy nejen popisovat, ale i analyzovat a právě v tomto pomáhají geografické informační systémy tak, že jsou nástroji geografie. Tady tedy už je vidět určitý vztah geografie a geografických informačních systémů. Přejdeme-li k samotnému pojmu geografický informační systém, tak je asi patrné, že se jedná o informační systém, který oproti klasickým informačním systémům navíc pracuje i s tou prostorovou složkou dat, to znamená, nepracujeme pouze s lexikálními popisnými daty, ale pracujeme i s tím prostorem a dohromady nám to dává geografická data. To je to, co jsme si říkali na začátku. Dá se říci, že je výkonným nástrojem geověd a to zdaleka nejen geografie, ale může to být hydrologie, může to být nějaká environmentální věda, může to být geodézie. Ta aplikační disciplína, tu si můžete představit v podstatě
jakkoliv ještě se k tomu dostaneme za chvíli. Pro geografický informační systém lze nalézt několik definic. Vzhledem k mládí této disciplíny nenajdeme jednotnou definici, přesto považuji za vhodné uvést si tedy dvě anglické definice, pocházející obě ze Spojených států, vzhledem k tomu, že právě z Kanady, ze Spojených států, geografické informační systémy přišly, tam vznikly, a dále uvádím tedy i jednu českou definici. Když se na tyto tři definice podíváte, tak zjistíte, že jsou si v podstatě velice podobné, protože všechny mluví o tom, že se jedná o určitý soubor hardwareu, softwaru a geografických údajů, tedy geografických dat, který je určený k tomu, aby dokázal ta data efektivně získat, pracovat, uložit, analyzovat a na základě těch analýz poskytovat nějaké nové informace, závěry a podporovat rozhodování nějakých geograficky položených otázek. Na tomto snímku jsou v podstatě závěry z definic shrnuty. Je důležité chápat to, že GIS, jak jsem zmiňoval u informačních systémů, není tvořen pouze softwarem, ale musíme chápat i ostatní komponenty, data, hardware, lidé, kteří s nimi pracují a metody, jak s nimi lze pracovat. Když se na to, co je to GIS, podíváme i trošku jinak než jenom z těch definic, tak v podstatě geografický informační systém nám umožňuje odpovídat na geograficky položené otázky. O těch nejjednodušších, co se nachází na nějakém místě, to samozřejmě lze třeba realizovat velice jednoduše pohledem do mapy. V geografickém informačním systému většinou klikem myší, kde vyběhne informace, že jste klikli na město to a to. Další otázka. Kde se nachází nějaké město? To v mapě už je nutno realizovat nějakým rejstříkem jmeným, vyhledáním v sekci mapy, hledat tedy, kde se na jaké, třeba se na jaké straně a potom nějaké části té stránky se to město přibližně nachází a tam mají. Kdežto geografický informační systém nám už umožňuje toto řešit algoritmicky a dané místo najít víceméně hned. Vezměte si třeba u mapy CZ vyhledávací pole, kde zadáte to dané místo. Další agregační funkce jsou zase ještě o něco zajímavější, třeba jaký je počet obyvatel nějakého města, jaká je intenzita dopravy mezi městem A a B, mění se ta intenzita v čase a tak dále. Ty časové otázky, tady máme hned další příklad, třeba co se změnilo od nějakého času. Další otázka, co je příčinou nějakého jevu, proč dochází hromadění vody v místech těch a těch při nějaké povodni. A ta poslední otázka tady naznačená, co když, ta už je predikční, to znamená, co se stane, když třeba udělám takovou a takovou úpravu ve vodním toku v jeho okolí, jakým způsobem mi to ovlivní průtoky, nebo co se stane, když postavím dálnici tudy, jakým způsobem to bude ovlivňovat okolní prostředí a tak dále. Takže tady vidíte na příkladech, na jaké otázky nám geografický informační systém umí odpovědět. Důležité je to, že zatímco když se o území rozhoduje bez dříve mapy dnes geografických informačních systémů, tak ten
Kompetentní pracovník může rozhodovat a často rozhoduje subjektivně, kdežto geografický informační systém slouží k tomu, ten nástroj těch geověd, jak už jsem zmiňoval, tak slouží k tomu, aby dodal tomu kompetentnímu pracovníkovi objektivní informace. Je to samozřejmě jako se vším. Pokud na vstupu zadáte špatná data, i ty výstupy budou nepřesné. Ovšem, není tedy GIS zkrátka nástroj na jednoduše formulovanou pravdu. Můžete s pomocí GIS lhát stejně tak, jako můžete lhát pomocí map, ale důležité je, že ten potenciál, tedy objektivizace rozhodování o území tam u těch geografických informačních systémů je. Tak tady na tom dalším snímku vidíme v podstatě konkrétní příklady těch otázek, které já už jsem zmiňoval na minulém snímku, takže tady máte ještě nějaké další příklady, to už nebudu číst. Podíváme se místo toho i na to, co geografický informační systém není. Možná byste čekali, že geografický informační systém je software nebo systém pro vytváření map. GIS mapy vytvářet může a v současné době valná většina map je vytvářena pomocí geografických informačních systémů. Co se ale tímto snímkem snažím říct, je to, že GIS kromě této funkcionality má i funkcionality další, a zejména je to ta funkcionalita analytická, to odpovídání na ty prostorově vztažené otázky, které jsem zmiňoval před chvílí. Co ještě GIS není? Není to CAT. Měli bychom si tady říct, co zkrátka CAD znamená. Computer Aided Design, Computer Aided Drawing, podle toho, jaké najdete vysvětlení, počítačem podporovaný návrh. CADy vznikly v podstatě spíše, řekněme, ve strojírenství a rozšířily se i pro použití do geověd. Tady vidíte ty příklady na těch obrázcích jsou vyloženě strojírenské. Nicméně dají se najít CADy aplikované, tady to je zrovna nějaký AutoCAD, aplikovaný na model domu. V podstatě CAD systémy umožňují velice dobré prvotní pořízení geografických dat, ale nejsou až tak dobré v jejich analýze, v odpovídání na ty prostorově vztažené otázky, tam je právě doména GISu. Takže často se setkáte třeba s řešeními, kdy v CADu, v nějakém CADu jsou data sebrána, pořízena a následně potom v geografickém informačním systému jsou data zpracována, analyzována a je na základě toho vytvářeno nějaké rozhodnutí o území. Samozřejmě, tak jako CADy se vyvíjely, GISy se také vyvíjely, takže dneska v celé řadě CADovských softwarů najdete analytické funkce a stejně tak v celé řadě GISovských softwarů najdete funkce pro tvorbu dat, ale to základní rozdělení je skutečně takové, jak jsem zmiňoval na začátku. Na geografický informační systém také můžeme nahlížet z hlediska toho, jakým způsobem se vztahuje k ostatním oborům lidské činnosti. Tady na tom obrázku vidíte samozřejmě ten GIS-centrický pohled na svět, řekněme. Nicméně, když se na to podíváte, tak vidíte, že ten správný GISák by měl vědět spoustu informací z informačních technologií, protože vždycky ten software,
ve kterém to je uloženo, běží na nějakém operačním systému, běží v počítačové síti, je to uloženo v databázi, pro vizualizaci se používá počítačová grafika a tak dále. Pro modelování jevů v reálném světě na Zemi, procesů, vztahu mezi těmi jevy, se velice často používá matematické vyjádření. Vůbec pro ten tvar těch jevů se samozřejmě používá geometrie, pro to modelování, potom tak tady máte vyjmenované disciplíny jako statistika, matematické modelování, numerika, protože zase ten model musíte někde zpracovat na počítači. Takže je to celé penzum matematických věd. Pak samozřejmě, protože pracujete se zemským prostorem, měli byste mít poměrně dost informací z oboru geomatiky, geoinformatiky, geografie, geodézie, kartografie, dálkového průzkumu země pro sběr dat, třeba fotogrametrie a tak dále. A potom ještě byste měli mít být expertem v aplikačním oboru, který je nutný pro řešení konkrétního úkolu. Tady máte uvedeno třeba meteorologii nebo hydrologii a tak dále. Z toho je samozřejmě patrné, že toto všechno nemůže obsáhnout jeden člověk. Z toho potom plyne, že geografické informační systémy jsou jasně týmovou záležitostí, kde budeme-li se bavit o tom, že jste geomatik, geomatička, tak jste někde tady ve středu toho kruhu a měli byste být schopni alespoň toho přesahu, že jste schopni se domluvit s informatikem, s matematikem, s geografem a třeba s tím hydrologem. Když se na to podívám zase s očima zástupců studentů geografických věd, tak samozřejmě oni mají to povědomí o geografii daleko širší, ale zase úkolem toho předmětu našeho toho úvodu do historie je to, aby se byli schopni s tím GISákem domluvit, aby když potřebují vyřešit nějakou tu prostorově položenou otázku, aby spolu s tím GISákem byli schopni v tom GISu vyřešit. Samozřejmě existují geografové, kteří umí nativně GIS používat, nepotřebují to k tomu žádného dalšího spolupracovníka, pak se bavíme většinou o nějakých menších projektech. Zase jsou třeba relativně jednoduché projekty, kde ten aplikační obor, ať už je to geografie, nebo třeba nějaká ta ekologie, správa inženýrských sítí, celkem cokoliv, je relativně jednoduchý, takže to ten GISák obsahne sám. Bavíme se tady o uživatelských a systémových rolích, nikoliv o konkrétních lidech. Takže tohle to je vysvětlení vztahu GIS a těch ostatních oborů lidské činnosti. Když se podíváme dál podrobněji na ty informační technologie, které zajímají hlavně geomatiky, tak samozřejmě úzký vztah je tam s tím computer aided drawing, tady je naznačeno, respektive computer aided modeling, to jsou ty, řeknu, příbuzné softwary. Je tam velký přesah k databázím, protože ta data musíte mít uložena v nějaké organizované struktuře, k těm databázím se dostaneme ještě potom dál v průběhu semestru. A většina těch dat pro geografické systémy, aspoň v oblastech rozlehlejších, je pořizována nějakou metodou dálkového průzkumu země, ať už fotogrametrií nebo nějakou družicí, takže to je ten remote sensing tady. Proč vůbec GIS používat? Jak už jsem zmiňoval na začátku, 80% popisných dat lze nějakým způsobem prostorově lokalizovat a asi znáte rčení, že jeden obrázek vydá za 1000 slov, tak to rčení platí samozřejmě i o mapě a potažmo tedy o datech vizualizovaných v počítačovém prostředí někde v GISu. Co se týká příkladů využití GIS, tak tady jsou vyjmenované v různých
mapových portálů, které už jste asi někdy použili, mapové služby, příklad různých navigací na chytrých telefonech například. Existuje celá řada řešení v biznesu, v obchodu, kdy se řeší umístění, vhodné umístění obchodu tak, aby se byla nalezena třeba oblast s relativně silnou koupěschopností obyvatel, to znamená, potřebujete nějaká socioekonomická data a zároveň, kde ještě žádný podobný konkurenční obchod neleží. Takže to je příklad z toho obchodu. Ochrana proti pohromám, tak to jsou různé analýzy na pomezí GIS a hydrologie třeba proti těm povodním, vymezování různých bezpečnostních ochranných zón a tak dále. Velká aplikace je potom ve správě inženýrských sítí. Dneska ČES jako největší dodavatel elektřiny v České republice má uloženou svoji databázi v geografickém informačním systému, kde tedy ten GIS je propojen se SAPem, s informačním systémem té společnosti, ale velice silně využívají funkcionality GIS. Velké aplikace nachází v různých environmentálních analýzách životní prostředí, tam už někde byla zmíněna třeba ta analýza vlivu kůrovce. Dá se počítat, kde ten kůrovec se objeví v závislosti na sklonu svahu, osvitu toho svahu a tak dále. Velké nasazení geografických informačních systémů najdete ve státní správě a samosprávách, ve školství, kde se s mapami pracuje často nejenom třeba v tom zeměpisu, ale i v objasňování historických souvislostí některých událostí, takže můžete najít aplikaci v dějepise a celou řadu dalších. Pro ty z vás, kdo byste měli zájem zjistit, kde všude GIS se dá využít, můžu doporučit, zkuste si na internetu vyhledat video pod heslem Můj den s GIS a uvidíte, že geografické informace používáte v průběhu toho dne, vlastně aniž byste o tom vůbec věděli. Takže to je takový tip navíc. Další kapitolou, kterou se budeme zabývat, je v úvodu slíbené členění geografických informačních systémů. GIS lze členit podle různých kritérií. Můžeme se bavit o strukturálních komponentách GISu, o funkčních komponentách GISu a můžeme mluvit o koncepčních přístupech k GIS. Podíváme-li se tedy na strukturální komponenty, tak když se na to podíváme, hardware, software, data, lidé a metody, tak je to něco, co nám vystupuje už z té samotné definice GISu. To znamená, musí to na nějaké platformě běhat, to je ten hardware, musí tam být operační systém, databáze, geografický informační systém, to je ten software. Hardware a software jsou komponenty, které jsou relativně, se dá říct, finančně náročné, ale když si to vezmete, tak náklady na hardware a software dohromady jsou zhruba někde okolo 15-20%. Zbytek, velká část, jsou náklady na pořízení a správu dat. Bez toho, abyste měli data, to znamená nějaké vrstvy silnic, vrstvy lesů, vrstvy vodstva a tak dále, nejste schopni s tím softwarem cokoliv dělat, protože nemáte co zpracovávat. A samozřejmě jsou v tom potom i náklady na zainteresované pracovníky, což nejsou jenom ty GIS analytici, kteří pracují s tím vlastním softwarem, ale jsou to i třeba manažeři, kteří potom pracují s informacemi, s výstupy toho GISu a dělají nějaká rozhodnutí a celá řada dalších
lidí. Aby ti lidé věděli, jakým způsobem zdi zpracovat, tak proto musí existovat popsané určité metody. Dá se říci, že GIS je nějaké to kladivo, ta pila, prostě ty nástroje těch geověd, ale prostě i ty nástroje musí člověk vidět, jakým způsobem používat. Takže my si v průběhu tohoto předmětu právě metody práce s geodaty budeme představovat. Ještě poznámka k tomu prvnímu, k tomu hardwareu. Tam samozřejmě nepatří čistě jenom ten hardware toho počítače, na kterém běží ten software, ale může to být i terénní hardware. Hardware jako je totální stanice, ruční GPS, ale v přehnaném slova smyslu i v podstatě družice, která sbírá data. Takže ten geografický informační systém se skutečně dá chápat velice široce. Něco jiného je jeho nasazení na jeden konkrétní projekt a něco jiného je tzv. Enterprise GIS, celospolečenský GIS, který třeba sdílí více organizací najednou, ale o tom si budeme povídat někdy v závěru tohoto předmětu. Takže toto jsou strukturální komponenty geografického informačního systému. Podíváme-li se na to jinak, podíváme se na to tak, jaké činnosti se v GIS vykonávají. Tak první, co je vstup dat. Data musí nějakým způsobem umět pořídit. Potom, když mám pořízená, tak je musím umět zpracovat do digitální podoby, případně do jiné formy digitální podoby, třeba do jiného formátu, než v kterém byla data původně, a potom ta data musím umět uchovat. Když je toto realizováno, tak mohu vykonávat nějaké analýzy, z toho mi syntézou vystoupí nějaká nová informace a potom se můžu bavit o prezentaci těch výsledků a rozhodování o nějakém území, případně tam může být nějaká interakce s uživatelem, stylem, že uživatel ovlivňuje, co se v tom GISu potom dále děje. Takže to jsou funkční komponenty GIS, vstup, zpracování, analýza, prezentace, interakce s uživatelem. A v podstatě, až si projdeme ty úvodní prezentace, tak budeme značnou část semestru postupovat právě po těchto činnostech, které se tam vykonávají, a k každému si řekneme svoje. Dalším bodem jsou tedy koncepční přístupy ke GISu, to znamená, jak můžeme členit GIS na základě způsobů jeho využívání. Máme tady tři základní koncepce, a to kartografickou, databázovou a analytickou, přičemž v realitě nikdy nenajdete aplikaci GIS nasazení GIS, které je čistě jenom kartografické, nebo jenom databázové, nebo jenom analytické. Ovšem vždycky se dá říct, že jeden z těch tří směrů nějakým způsobem převažuje. Příkladem kartografické koncepce GISu může být třeba základní mapa České republiky 1:10 000, případně její vojenský ekvivalent, tak to jsou snímky, které vidíte tady na tom slajdu. Samozřejmě, že ta data, ze kterých jsou ty mapy vytvářeny, jsou dneska už uložena v databázi, to znamená i ten databázový koncept tam je, a ta data můžeme dále analyzovat. Ovšem primárním účelem je tvorba map, a proto mluvíme o kartografické koncepci. O kartografii dále v našich předmětech se můžete dozvědět v tématické kartografii, potažme potom v počítačové kartografii, to je jenom, abyste věděli, kde dostanete další informace v tomto směru. Databázová koncepce, tak tam je skutečně největší důraz kladen na evidenci nějakého stavu. Typickým příkladem je katastr nemovitostí,
Tady vidíte adresu nahlížení do knczuzk.cz, na kterou když si kliknete, tak se vám zobrazí aplikace, kde můžete vyhledat parcelu podle jejího čísla například. Můžete si tam prohlížet mapu a zjišťovat vlastníky jednotlivých parcel. Primárním účelem tedy zajisté evidence, ovšem potřebují nějaké kartografické vyjádření v té mapě, takže byť nějaké základní, ale přesto tady v té podkladové mapě můžete vidět nějakou kartografii, takže i tenhle směr je tam zastoupen a samozřejmě ta data je možno analyzovat. Máte-li k tomu tedy dostatečný přístup, protože data o vlastnictví jsou poměrně dobře chráněna. Ale je to tedy ten evidenční přístup. Analytický přístup jak je, to znamená odpovídání na prostorově vztažené otázky, tak tím se právě budeme zabývat jak tady předmět úvod do GIS, tak potom v navazujících předmětech algoritmy prostorových analýz a potom na konci až v předmětech aplikace GIS, to jsou předměty na geomatice a věřím, že na geografii budete pracovat v navazujících předmětech s tím, co se v úvodu do GIS naučíte, to znamená s těmi jednotlivými metodami GIS, takovým způsobem, aby vám to na ty vaše prostorově vztažené otázky odpovídalo. Takže tady vidíte třeba zřejmě tady nějaké sklony a odtoky, můžete hledat nějaká lokální minima, lokální maxima, těch aplikací je nepřeberné množství, tady máte nějaké časové dostupnosti jednotlivých škol, například je tady analýza návrhu nových komunikací a tak dále a tak dále. Takže toto byla ta tři členění GIS. Dalším tématem, který bychom měli probrat, je historie geografických informačních systémů. V 50. letech 20. století, tak jak se začalo experimentovat s výpočetní technikou, s jinými možnostmi, začaly vznikat i první pokusy o využití této techniky pro nějaké automatizované mapování, případně pro nějaké vyhodnocování té zmapované informace. Většina z toho byla založena na 2D matici a na použití nějakých alfanumerických znaků pro vyjádření té prostorové informace, takže o nějakém velkém nebo vůbec o grafickém uživatelském rozhraní nemůžeme mluvit. Pojem GIS jako takový byl potom zaveden Kanaděnem Tomlinsonem v roce 1963 a označoval nové technologie, které podávají informaci o terénu pomocí výpočetní techniky. Tady je vidět, že GISy od začátku tedy pracovaly s terénním reliefem, řekněme převážně s rastrovou informací, s informací v té 2D matici. Oproti tomu CADovské softwary pracovaly od začátku ve vektoru a proto i třeba vznikaly až o něco déle a určitě ten vývoj byl paralelní, dostaneme se k tomu za chvíli. Celou tu etapu vývoje GIS, tak krom těch úplně prvních pokusů, označme tedy ten začátek někde v 60. letech, kde vznikaly první průkopnické práce s převážně na univerzitách. Ty práce kladly důraz na digitální kartografii a řekněme analýzu prostorových jevů, ten důraz na tu digitální kartografii, tady je třeba chápat to digitální kartografie trošku odlišně oproti tomu, co pod tím vidíme dnes. Tam, jak už jsem zmiňoval, šlo převážně o ty alfanumerické znaky 2D matici, příliš to z mapu společného nemělo, protože ještě vlastně neexistovalo grafické uživatelské rozhraní. K tomu se k grafickému uživatelskému rozhraní se dostanu za chvíli.
Potom v 70. přelom 70. 80. let dochází k nasazování informačních systémů s lokalizační složkou na nějaké lokální úrovni, ať už jsou to města, nějaké kraje nebo provincie, že označují se to jako období prvních lokálních informačních systémů. Tam v tom dalším období, to znamená v 80. letech, se začíná ukazovat komerční potenciál toho geografického informačního systému a v podstatě třeba i ze softwarových balíků, které vznikly na univerzitách, se začaly vytvářet komerční balíky, začaly se prodávat, vznikla firma ESRI, která vstupila vlastně z výzkumného institutu, firma Intergraph, která vyvíjela zase to kedovské řešení, jestli si tady můžeme dosadit jako zástupce toho řešení gisovského. A v přelom 80. 90. let se dá říct i nástup toho grafického uživatelského rozhraní, které vzniklo v Xeroxu, pak ho převzala firma Apple, převzala firma Microsoft, takže tam už šlo pracovat interaktivně s tou mapou, což byl veliký posun vpřed oproti té sekvenční práci, která musela být GIS řešena předtím. V 90. letech potom začalo docházet, řekněme, tak v 80. letech došlo k emancipaci těch firem, které prodávaly GISy, tak v 90. letech došlo k emancipaci uživatelů. O co šlo? Šlo o to, že jestliže uživatel do té doby používal produkty jedné firmy, měl data uložena v nějakém jejím proprietárním datovém formátu a v momentě, kdy chtěl přejít k jinému softwaru, tak ten přechod byl velice znesnadněn, protože nebylo možné data mezi sebou konvertovat. Proto vzniklo OpenGS konzorcium původně, později přejmenované na Open Geospatial Consortium, známé pod zkratkou OGC, které v podstatě standardizuje veškeré formáty, procesy vztahující se k geografické informaci. Tak jako World Wide Web Consortium standardizuje věci pro celý internet, tak OGC se zaměřuje na tu naši problematiku, takže myslím si, že toto konzorcium byste měli znát. Co se týká současnosti, už máme za sebou více jak 10 let nového tisíciletí, tak tam následoval nástup objektově orientovaných systémů převážně pro velké geografické informační systémy nasazované v nějakém podnikovém prostředí, tak s tím se asi až tak úplně nesetkáte běžně, alespoň zatím. Určitě ale nastupuje masivní propojení s databázemi a vytěžování velkých databází. To, co můžete vidět vy jako běžní uživatelé, je obrovské propojení se síťovým prostředím, vzdálený přístup přes internet, architektura klient a server, kdy do tu chvíli jste převážně na té klientské straně, nebo používáte, když používáte na desktopu nějakého klienta, třeba pro jednotlivé prostě mapy.cz, Google mapy, nebo to používáte třeba na mobilním telefonu. Tam ještě ten boom byl zapříčiněn vlastně tím, že v roce 2000 došlo k zrušení záměrného degradování systému GPS, tomu se dostaneme také ještě dále, a v podstatě určení polohy jakkoliv na světě se stalo možné zařízení do 10 000 korun do přesnosti 10 metrů, takže tam v tom roce 2000 vlastně začíná postupný vývoj technologií, které umožnily ten boom mapových podkladů a navigací různých chytrých telefonech a tak dále, jak je známe dnes.
Toto je tedy velice ve stručnosti historie geografických informačních systémů. Samozřejmě to téma můžete najít na internetu určitě zpracováno daleko detailněji. Ačkoliv jsem zmiňoval, že geografický informační systém zdaleka není jenom software, tak přeci jenom software hraje samozřejmě velice významnou část v pojetí geografického informačního systému, takže pojďme se podívat, jací hráči na trhu v oblasti geografického informačního softwaru existují. Tady na tom snímku vidíte, řekněme, reprezentativní výběr toho, s čím se můžete potkat ve světě, s čím se můžete potkat v České republice. Je to tady rozděleno na dva sloupce. Je tady sloupec GIS a je tady sloupec CAT, přičemž ještě jsou zařazeny vlastně ty georatové, respektive mapové prohlížeče. Takže pojďme postupně. Když bychom vzali paralelu s operačními systémy a s třeba kancelářskými balíky, tak se dá říct, že ArcGIS od ESRI je v podstatě takovým Windows, takovým Wordem pro ten geografický informační svět. Můžeme proti tomu neprotestovat, můžeme s tím nesouhlasit, ale to je asi tak všechno, co s tím můžeme dělat. Je to určité referenční řešení, vůči kterému se potom vymezují ta řešení ostatní. Další řešení, které můžete potkat, je řešení Jomedia od firmy Intergraph. Tady je to vlastně GIS přerození z toho kedovského nástroje, protože tam trošičku jiný princip používaný. Existuje firma MapInfo a to jsou takový, řekl bych, tři největší komerční hráči na trhu. A pak existuje celá řada open source alternativ projektů, za zmínku stojí rastrový GIS GRASS, který vznikl původně pro potřeby americké armády, potom byl uvolněn pro nekomerční využití pod open source licencí. Začal jako rastrový GIS, dneska má celou řadu velice dobrých vektorových modelů. Existuje obudova k tomu GRASSu, která se říká SagaGIS, také se na ní můžete podívat. Dále existuje v Javě implementovaný desktop, který se jmenuje OpenJam, také možnost s ním pracovat. Zajímavý je projekt QuantumGIS, v současnosti asi řekl bych nejživější z těch desktopových open source GISů, pod tou zkratkou QGIS, který existuje i ve spojení s GRASSem, který mu umožňuje potom silné rastrové analýzy, takže to spojení QGIS a GRASS je poměrně zažitá alternativa. Existuje španělský projekt GVSIG, přiznám se, že jsem poslední dobou nesledoval, nevím, v jaké je fáze. Pokud se zajímáte o ukládání dat v prostorových databázích, narazíte asi dříve nebo později na pojem PostGIS a PostgreSQL. Zajímáte-li se, budete-li se v budoucnu zajímat o serverování geografických dat, narazíte na pojmy MapServer, vyvíjen na Univerzitě v Minnesotě, případně potom na GeoServer a GeoTools. To jsou ta serverová řešení. Potřebujete-li dostat raster z formátu A do formátu B, využijete knihovnu čídal. Potřebujete-li to samé udělat s vektorem, využijete knihovnu Ogr. Z českých kisovských hráčů na trhu bych jmenoval firmu Topol a firmu praví software Atlas. Podotýkám, že každý z těch
softwaru, tedy každý z náhodných softwarů je klikací, to znamená, dostanete se po prokliku na webové stránky toho softwaru. Je to aktuální z roku 2014, pokud by některý odkaz později nefungoval, asi není problém to vyhledat. Takže to byly kisovské softwary, kedovské softwary, tak určitě se potkáte se softwarem, který jsme na AutoCAD, vyvíjen stejnou jmenou firmou, se softwarem MicroStation, který velmi používají geodeti s nadstavbou, která se jmenuje Drome potom. Je to vyvíjeno firmou Bentley. Další CAD je Orienteering CAD, OCAD, to software, celkem malý a hlavní software původně vyvinutý pro tvorbu map pro orientační běh, ale vzhledem k tomu, že má poměrně propracovanou kartografickou symboliku, tak je používaný i pro jiné mapy. Existuje české řešení pro geodety, je to ten software Kokesh, který je v podstatě alternativou k geodetickému zpracování dat v MicroStationě. Existuje potom pro něj i nadstavba městský informační systém, nadstavba MISIS, která řeší budování informačního systému malé obce, něčeho takového, jako jsou to lokální informační systémy, které jsem zmiňoval v historii GIS. Ale je to kedovsky založené, ty analytické funkce jsou tam velmi omezené. Poslední oblast, kterou tady máte představenou, tak jsou ty mapové prohlížečky. Existovalo jich třeba i na české území relativně hodně, a kromě zmíněné ty nejznámější mapy CZ, Google mapy, Google Earth, případně existuje Cykloatlas Česka, můžete najít, existuje těch portálů celá řada. A potom takový portál, který si můžete už trošičku uspůsobit, je program řešení Open Layers, takže tam můžete si vlastně tu prohlížečku vytvořit sami. Je možné ještě k tomu Argisu a k Esri podívat se na stránku argis.com, kde máte k dispozici virtuální server, na který si můžete nahrávat nějaká vaše geodata. Takže těch možností potom samozřejmě určitě víc. Tohle to jsou takové ty základní, nejznámější možnosti existujícího geosoftwaru. To je z dnešní přednášky všechno a já vám děkuji za pozornost.